Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou P, prázdný obdélník a jdeme na druhé cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Přečti sloupce. Tak vidím tady sloupce slabik. Pojďme se nejdříve připravit na toto cvičení. Tak, máme tady motýly a tentokrát poletí na kytičku A. Tak dávejte pozor, kterého motýla máte dát do pusy a přečtěte slabiku. Já budu pro kontrolu ještě, až doletí, opakovat. Sa. Ma. La. Pa, výborně. Změníme kytičku. Tak a motýly poletí. Le. Se. Pe. Me. Výborně, jde vám to. Opět změníme. Po. So. Lo. Mo. Výborně. Tak, kytičky protáhneme. Ano, od pana doktora. Ty dlouhé. Ma. Pa. Sa. La. Tak a teďka změna kytičky. Se. Le. Pe. Me. A ještě tohle. Mo. Lo. So. Po. A já si myslím, že nyní jste perfektně připraveni. Cože budete číst? Sloupce. Takže prosím, přerušte video a samostatně celé cvičení přečtěte. Až to budete mít hotové, výborně, tak se vraťte, ještě budeme procvičovat. Držím vám palce. Děkuji. Pro jistotu ještě pro kontrolu přečtu já. První sloupec. Po, pa, pe, po. Klidně čtěte se mnou, ano. Tak druhý sloupeček. Mo, lo, so, protáhneme a tady krátce, po, fajn. Třetí sloupeček, lo, pe, ma, so, tady se nám něco ozvalo, že jo, nějaké slovo. Tak a poslední sloupeček, sa, le, po, pa. Fajn. A jdeme ještě procvičovat takhle. Tak, připravte se, rychlost 2. Po. Pa. Po, mo, lo, so, po,
lo. P. Ma. So. Sa. Le. Po. Pa. Tak prosím, pokud jste vydrželi až do této chvíle a poctivě jste četli a šlo vám to, tak si myslím, že perfektně zvládáte čtení slabik.